Přátelé, kamarádi, milí lidovci, hostem dnešního dílu lidoveckého podcastu Hovory z Charitasu je ministr zemědělství Marek Výborný. Vítej Marku. Ahoj Petře, děkuji za pozvání. Já ti děkuji, že jsi i ve svém extrémně nabitém kalendáři si na nás našel čas, protože ten kalendář a ten program máš plný jednání se zemědělci, lesníky, pěstiteli, chovateli, rybáři a dalšími profesemi. Ten náš dnešní podcast natáčíme tady v potemnělém paláci Charitas na Karlově náměstí v 8 hodin večer. Jak prosím pěkně vypadá tvůj denní pracovní kalendář? Nebavíme se o těch faktických schůzkách, ale z hlediska časového. Tak to je pravda, že ten diář je hodně nabitý, ale ty jsi tady řekl spoustu mých rezortních aktivit a úkolů, ale já jsem taky lidovec. Takže já se snažím v tom diáři pamatovat taky na KDU Česel, na naši lidovou stranu. A tak o tom svědčí třeba i to, že tady dnes takto spolu hovoříme a že se pravidelně snažím i při svých výjezech do regionu pamatovat na to, abych se potkával s našimi členy, sympatizanty a samozřejmě i s voliči a lidmi venku. Myslím, že tohle je důležitý úkol všech politiků. A, a my jsme za to rádi, samozřejmě. Ministru, ministru a je. Já jsem všechny své mise v životě se snažil dělat poctivě, naplno. A takhle k tomu přistupuju i teď, když jsem politik, když jsem vedl poslanecký klub, tak si myslím, že to také nebylo o nic úplně jednoduchého. A teď jsem převzal Lonina, Petra a Pavla od prezidenta Petra Pavla naši štafetu a misi na ministerstvu zemědělství tak se k tomu taky snažím přistupovat maximálně poctivě a s nasazením. Složitě kloubím čas pro ministerstvo, KDU, ČSL, a rodinu, naše děti. Určitě k sobě mám spoustu kritických připomínek v tomto ohledu. Ale pokud se ptal na časový rámec, tak standardně se snažím být vše ráno na ministerstvu. Je pravda, že to v Praze asi není úplně standard, ale já jsem to tak měl vždycky nastavené. Ráno člověk udělá nejvíc práce a ten pracovní den potom je hodně odvislý od programu. Zda v tu chvíli ten den třeba zasedá poslanecká sněmovna mám taky povinnosti poslance, takže potom tu karavanu přestěhuju na druhý břeh Vltavy na malou stranu a řadu pracovních jednání a schůzek prostě musím absolvovat ve své kanceláři v poslanecké sněmovně. Samozřejmě snažím se co nejvíc času také trávit mimo Těšnov, mimo ministerstvo zemědělství, jezdit do regionu, protože ta zpětná vazba od zemědělců, od farmářů, sedláků z terénu je samozřejmě zásadní a klíčová. Tam člověk vnímá to, co skutečně české zemědělství pálí. A nejenom zemědělství, protože ten rezort je velmi široký. To nejsou jenom pole, louky, chlévy, ale to jsou taky všechny lesy, vody, rybáři, včelaři. Půlka národa si myslí, že určují ceny potravin. A já se přitom starám hlavně o jejich kvalitu a bezpečnost. Jsou to pozemky a mohl bych takhle pokračovat dál, až po vědu a výzkum a střední školy. Takže je to hodně, ale snažím se to nějak časově obsáhnout. Ano, ten program končí často velmi pozdě večer. Překvapilo tě něco na fungování ministerstva, co se týče úřadu a případně věcné agendy? i něco, co si zpětně říkáš, ty, tak to jsem fakt, když jsem nastupoval, jakoby nečekal. Tak pro mě do určité míry bylo překvapením vše, protože jsem nikdy takto vysoké exekutivní funkci nebyl, takže jsem se to snažil samozřejmě velmi rychle navnímat, nastavit si nějaké mechanizmy. Co bylo důležité, že na ministerstvu zemědělství v zásadě byl konsolidovaný tým, řekněme, těch úředníků. Já jsem si vytvořil nějaký sbor konzultantů, poradců těch nejbližších, s kterými jsem schopen ty věci konzultovat a zároveň jsem se snažil a snažím se stále těm věcem učit. Já jsem nikdy nezastíral to, že nejsem zemědělec, nejsem odborník ani na vodu, ani na lesy, ale je to rezort krásný, mnohem inspirativní. Myslím, že za ten půl nebo tři čtvrtě roku už jsem mnohému porozuměl i těm třeba vnitřním procesům, různým souvislostem a kontextu a snažím se to dělat s plnou odpovědností. A možná také pamatovat na to, aby na těch mých krocích bylo nejenom logo Ministerstva zemědělství, ale také logo KDU ČSL. Za tu dobu na ministerstvu je něco, co se naučil, já nevím, z oblasti zemědělství, třeba když to přeženu, orat traktorem, když, ne, to, tak, když to Já vlastně tohle to říkám, že je velká má výhoda. Mám opravdu takový ten nezávislý pohled zvenčí. Nikdy jsem nebyl aktivním zemědělcem ve smyslu tom, že bych někde hospodařil a pobíral dotace. Já mám zkušenost doma, umím zabít králíka, umím pečovat o zahradu a podobně, ale dál. Takže ano, mnohému jsem se naučil a týká se to jak třeba lesů a myslivosti, protože teď aktuálně předkládáme velkou novou mysliveckého zákona, která je velmi senzitivní a čeká nás kolem toho mnoho jednání a tomu už se ještě dostane, mnohé ne? proběhly. Nebudu popírat, že jsem neznal detaily precizního zemědělství, stejně tak, jako jsem neznal celou škálu plemen skotu a podobně. Je to krásný. Člověk se učí a zároveň ví, za koho a za co bojuje, protože jestli něco má pro ministra platit, tak on musí být jedním z té komunity do které přišla. Já říkám ano, jsem jedním z vás, jsem jedním z těch farmářů, zemědělců, lesáků, vodáků, rybářů, včelařů, boju za vaše zájmy. A zároveň pro mě je výhodou právě takový ten možná trochu jakoby nezávislý pohled. Ty jsi zmiňoval termín precizní zemědělství. Můžeš nám to lajkům vysvětlit? Tak je to budoucnost našeho zemědělství. Určitě se všichni shodneme třeba na tom, já to jedu na příkladu, že chceme do budoucna zachovat kvalitní půdu, která nebude zničena chemií, neodnese ji eroze, protože víme, že se klima mění. Předtím prostě nestrčím hlavu do písku a v létě nepřijde jedna průtrž mračene jako dřív, ale přijde jich 10-15 tam, kde bychom nedodržovali některá pravidla, například v péči o půdu, tak nám je prostě sebere průtrž mračen a tu nejkvalitnější část té ornice už tam zpátky z těch nápsí nebo koryt potoku nedostaneme. Takže právě proto chceme, aby farmáři, zemědělci aplikovali principy precizního zemědělství, které například ustupuje, tomu rozumíme každý, ustupuje od těch socialistických rodných širých lánů, snaží se pracovat na menších plodních blcích, používat moderní technologie, například pásového střídání plodin, to znamená, že se seje, sejou různé plodiny v takových typických pásech. To je mimochodem jedno z opatření, které tu půdu opravdu velmi smysluplně efektivně chrání. A nebo uvedu jiný příklad, když používáme některé chemické přípravky na ochranu rostlin, typicky pesticidy, no tak je velký rozdíl předtím, když to budeš aplikovat plošně na celou plochu toho půdního bloku nebo té půdy, toho pole, anebo když díky moderním strojům, moderním technologiím použiješ tu precizní aplikaci jenom k těm jednotlivým rostlinám formou nějakých kapkových aplikací. Je to opravdu cesta do budoucna. Já se snažím třeba i v rámci nastavení potom těch podpor, které čerpáme z národních a evropských dotací, na tohleto pamatovat. A říkám každému farmáři, tohleto přece je naším společným zájmem. Bude to něco stát, protože je třeba si na to pořídit moderní stroj, ale zároveň ty tím ochráníš tu půdu, kterou určitě chceš předat svým následovníkům, často třeba dětem v rodinách a zároveň ušetřit peníze, protože samozřejmě v okamžiku, kdy třeba ty postřiky budeš aplikovat jenom cíleně, ne plošně, tak jich potřebuješ ne takové množství, ale třeba jenom 40 nebo 50 nebo ještě méně. Já jsem se před časem bavil s jedním českým zemědělcem, poměrně známým a poměrně úspěšným a ten mi říkal, pokud chceme zachovat kvalitní půdu i pro další generace, tak zkrátka nemůžeme to vyexploatovat, využít okamžitě hned veškerou půdu a nechat nějakou ležet ladem a zároveň, aby jsme tam zajistili nějakou míru biodiverzity, tak tam svým způsobem musíme nechat trochu bordílek s prominutím vlastně na, na těch polí nebo u těch polí. Chceme vracet do naší krajiny třeba Přírodní prvky je to něco, co podporujeme. Podařilo se nám teďka změnit třeba i zákon v tom smyslu, že i na ten přírodní prvek. Pokud třeba ten farmář, zemědělec vysadí stromořadí nebo nějaký solitérní strom doprostřed toho pole, tak už to zůstane součástí zemědělské půdy, nebude přicházet o tu podporu na tu samotnou část, která nebude sloužit primárně té zemědělské činnosti, ale bude to nějaký krajinný přírodní prvek. Souvisí to s tou biodiverzitou, souvisí to i například s bojem se suchem, prostě ta klimatická změna tady je, my na to musíme reagovat nějakým způsobem. A já jsem letěl na podzim na neformální radu ministrů do Španělska, tehdy do Kordoby. Letěli jsme tou malou kasou, takže jsme letěli v nějakých pěti, šesti tisících. A tak jsem se chvilku díval jako z okénka a je krásně vidět opravdu tu velmi pestrou krajinu v Bavorsku, ve Švýcarsku, ve Francii. U nás to ještě takhle. Krásné ze není úplně. jo. Udělali jsme obrovský pokrok, jo? to zase je potřeba říct. Za těch 30 let se samozřejmě i ta česká krajina posunula do výrazně hezčí a přírodě blížší podoby, ale myslím, že tady musíme pokračovat. A to souvisí s tím, co jsi ty říkal. Ano, musíme hledat i cesty, jak o tu půdu pečovat. My i v rámci některých podmínek, které souvisí s evropskými podporami, tak už dneska pracujeme s půdou, která zůstává ležet jako úhor. Otázkově, jestli to má být skutečně vždycky s tím bordílkem, jak jste tady tak jako trochu... Vtipně, pozitivně, já jsem to myslel samozřejmě vtipně, jednoznačně vtipně pozitivně, vtipně pozitivně. pojmenoval, to je otázka, jo, protože samozřejmě musí to být pozitivní bordíl, jak bych řekl takhle. Jo. Čili když to budou nějaké nektarodárné pásy, tak se to určitě dá zakomponovat do té krajiny, ale všechno musí být vyvážené. Možná jsme otevřeli téma zelené dohody, kterou Takhle nešťastně někdo pojmenoval, ale je to o té vyváženosti. My nemůžeme jít úplně odezdi ke zdi. Teďka třeba vedeme i tu debatu právě o těch úhorech a jedna věc je nechat půdu ležet úplně ledem a druhá věc je například je neoset tržními plodinami, ale osety třeba plodinami, které budou mezi plodinou, nebo to budou jetel, vojtiška, nevyužitelná pro živočišnou výrobu. Prostě musíme hledat nějaký ten, řekněme, balans. Balans mezi těmi ambicemi environmentálními a na straně druhé hledat balans mezi tím, abychom jako Evropa, včetně České republiky, zůstali vůbec konkurenceschopní vůči zbytku světa. To srovnání Česko versus třeba země zemědělství v západní Evropě. Ono to asi není ale jenom co se týče jako velikostní struktury, protože v České republice, pokud je mi známo, tak velká většina půdy je pronajata. To znamená, na ní hospodaří někdo, kdo není její vlastník. Není to také problém českého zemědělství, to znamená, že ti hospodařící na té půdě jako se ji snaží využít co nejdříve a vlastně tak trochu je úplně netrápí, co bude za 10, za 15 let nebo se pletu. To si úplně nemyslím, kdo hospodaří odpovědně, tak hospodaří odpovědně, protože je o tom přesvědčen a je jedno, jestli ho hospodaří na vlastní nebo propaktované půdě. Ty jsi tady narazil na unikátní obraz českého zemědělství, českého venkova. To je bohužel dědictví v té nešťastné etapy bolševického režimu. Prostě bolševik to v 52. roce tady skolektivizoval. Brutálním způsobem tím změnil český venkov. Zcela rozložil vztahy. A to je možná to nejhorší. Hmm. Jo, rozložil i vztahy na venkově a po roce 89 se bohužel to 40-leté přerušení i té vazby hmm. Vlastnické, rodiny, k té půdě už nepodařilo úplně narovnat. Hmm. Proto české zemědělství je v Evropě unikátní. Když si to vezmeme jenom například na velikosti zemědělských podniků a farem, tak v Evropě jsme v průměru někde na 37 hektarech. U nás je to přes 110, někde 117, 120 hektarů průměrná velikost farmy. Paradoxně v Evropě se to zvyšuje, protože v Evropě se často dneska děje to, že se ty farmy spojují dohromady. U nás naopak se ta výměra snižuje. Uvidíme, jaký ten vývoj bude do budoucna. Ale je to prostě dané tou historií, neúplně pozitivní. Musíme se s tím nějakým způsobem vyrovnat. A já říkám, pojďme to pestrost, která souvisí s tím, že tady máme skvělé, krásné, fungující rodinné farmy a vedle toho i bezvadně fungující střední, ale i velké zemědělské podniky, které pak třeba mají schopnost se věnovat i ekonomicky náročným činnostem, jako je třeba chov prasat které mají možnost využít moderní technologie, inovace třeba pro aplikaci precizního zemědělství ve velkém. Takový stroj, který stojí řádově miliony korun, tak si samozřejmě ten malíčký farmář, hospodařící na 100 hektarech, nekoupí. Nikdy na tu investici nebude mít, odpisama to nikdy nedá, ale ti velcí zase mohou. A já říkám, pojďme si vzájemně nezávidět. Pojďme spolu nebojovat, pojďme se soustředit na ty, kteří to dobře dělají a ty podporovat a respektovat tuto pestrost a otočit je vlastně v bonus pozitivní obraz českého venku a českého zemědělství. Souvisí to, co říkáš, také s aktuální snahou ministerstva, která byla i medializovaná, to znamená posílit pozice i tomu středně velkých zemědělců, respektive v tom koláči zemědělských dotací je trochu více zvýhodnit, než jsou dosud? Tak já nechci strávit zbytek podcastu debatu o zemědělských dotacích, ale když se na to zabrousil, ano. My jsme tady jako vláda a lidovci zodpovědní za rezort zemědělství nadizajnovali velmi krátce po našem nástupu na konci roku 2021 roku 2022, když nastupoval ještě Zdeněk Nekula, novou zemědělskou politiku. Pravda je taková, že nám to minister Tomana minulá vláda nechala připravené tak, že by to mělo velmi negativní dopad vlastně na celé zemědělství. Takže to jsme mohli hodit do koše a muselo se to napsat de facto celé znova. To se povedlo, a také se slíbilo, že se po prvním roce provede nějaká analýza. Tu jsme teď udělali, protože ten první rok byl 23. A vlastně se potvrdilo to, co jsme očekávali. To znamená, splnili jsme programy prohlášení vlády tím, že jsme ty podmínky narovnali těm, kteří je měli dlouhodobě zhoršené. To byly ty malí farmáři, rodinné farmy, někde do těch 400-450 hektarů. A bohužel tím nastavením, hlavně teď se bavíme o těch přímých platbách, na plochu, případně na, na dobytek, na zvířata, tak tam došlo skutečně k výraznému propadu u těch středních podniků, u těch velkých taky, ale ti velcí hospodařící v rámci nějakých holdingů, tak se s tím poradí. Mají robustní mm. ekonomiku, často k tomu mají energetickou divizi, e, bioplenové stanice mm. a podobně. Takže tam jsou schopni si s těmi dopady poradit. U toho podniku, který hospodaří na 800-1500 hektarech, má k tomu 100, 200, 300 bíků nebo do jiných krav. Samozřejmě tam, když ti vypadne z roku na rok na té podpoře přijme částka 2-3 miliony korun, tak to už se v té ekonomice safra projeví. Takže ano, děláme teďka kroky, hledáme cesty, jak pomoci tomuto segmentu v zemědělství. Nakonec to je i předmětem mých debat s nevládními organizacemi, které teď vedou a kolegové se rozhodli protestovat, na což mají právo, že ten důvod teďka úplně nevidím, protože jsem dělal maximum pro to, abych jim dokázal víc stříc. Na to jsem se právě chtěl zeptat, to znamená na nedávné protesty, nevím, jestli, jenom zemědělců, prostě zkrátka skupin obyvatel, které se zaštiťovali jaksi zemědělstvím. Ten spojovatel byl odpor proti Green Dealu, už to tady také dneska zaznělo. Co jsi jim říkal? Co s tím protestujícím říkal? Tady proběhly protesty v Praze, které byly svolené, ale nikoli nevládními organizacemi zemědělskými, ale skutečně skupinami, které vlastně nereprezentovaly zájmy našich zemědělců a farmářů a snažili se využít, možná zneužít některé zemědělce, kteří přijali pro své vlastní politické ambice, případně to byly lidé opravdu navázaní na dezinformační scénu. Já jsem tehdy jasně rozlišoval organizátory, kteří opravdu nesledovali zájmy českých farmářů a mezi těmi farmáři, zemědělci, kteří přijeli tehdy v pondělí, já jsem s nimi opravdu mluvil. Považuji to za logické, stejně jako budu s nimi hovořit zítra. A snažil jsem se jim trpělivě vysvětlit ty kroky, které skutečně ve prospěch českých farmářů, českých zemědělců děláme. A já rozumím a vím, že ta doba není úplně jednoduchá. Zemědělci, farmáři mají problémy, protože třeba ceny některých komodit, jako je obilí, jako je třeba kuřecí maso, tak jsou opravdu na velmi nízké úrovni. Bohužel. To není problém jenom České republiky, my jedeme podle komunitních trhů a Evropa ten problém má celá, ale kdyby jenom Evropa, když se podíváš na ceny obilí v Austrálii nebo v Severní Americe, tak je ten problém všude stejný. Prostě na světě je v tuhle chvíli přebytek bylovin a to má logicky. Ekonomika prostě má nějaké zákonitosti, které fungují. Musíme hledat cesty, jak se s tím poradit, a to nejenom cesty podpor, ale i třeba nějaké strategické úvahy do budoucna. Já to vedu na jednom příkladu a v České republice dlouhodobě sklízíme zhruba 8 milionů tun obilí, spotřeba v České republice 5 milionů. Takže tady vždycky každý rok máme 3 miliony tun, které musíme vyvést do zahraničí, vyexportovat. No a když vidíme dneska, jaký to je problém, obilí je přebytek, cena je nákladová nebo dokonce podnákladová, No tak pak si pojďme říct, si tohle dogma, patící tady desetiletí, máme do budoucna držet, anebo si na, není na místě hledat cesty, jak třeba budeme toho obilí tady mít ne 8 milionů, ale 7 milionů tun a ten zbytek té plochy nahradíme nějakými jinými plodinami, které budou dávat smysl i ekonomicky třeba. Nejsme plně soběstační v bramborách, je to nějaká citlivá komodita, která hlavně do těch podhorských oblastí samozřejmě patří. Pojďme uvažovat trošku strategicky a ne v nějakých zaběhnutých kolejích. A to jsou ty věci, o kterých se snažím velmi trpělivě s našimi zemědělci, farmáři hovořit. Já jsem si vždycky zakládal na tom, že je lépe s lidmi mluvit, vést nějaký dialog, lepší to je u stolu, no ale když jako není zbytí, no tak jdu i na tu ulici nebo na to náměstí. Ty jsi říkal, že ceny zemědělských komodit nebo potravin celosvětové výrazně klesly, jsou poměrně nízko, aspoň v některých segmentech to v podstatě ale zase pro spotřebitele není úplně negativní zpráva a teď se můžeme samozřejmě dlouho bavit, do jaké míry se to promítá na cenách finálních produktů, které si můžeme koupit v obchodech. Mimochodem, vy jste nedávno otevřeli jako ministerstvo nový obchod a ten se jmenuje síťovka pokud si nemýlím. Naše, síť. naše síťovka. Naše síťovka. Zatím je první obchod tady v Praze a jsou tam teda jenom české potraviny nebo potraviny jaksi s českým certifikátem kvality. Nejprve k tomu úvodu a k těm cenám, tak samozřejmě, že to má pozitivní vliv na spotřebitele. Když se podíváme na vývoj cen potravin, tak ty obavy nebo ty věžby ze začátku prosince, jak se bude zdražovat, se nenaplnily. Když na začátku roku 2023 jsme slyšeli, že máslo bude stát 150 korun, tak nic takového není pravdou. A díky, tomu to, díky, a, komu to je, díky komu to je, díky komu to je, že, že, vlastně nedošlo k takovému zdražení, je to díky, já nevím, prodejcům nebo spodceví, ne, tak těch vlivů, těch vlivů, tam je samozřejmě vícero, jednak jsme od prvního ledna snížili DPH na potraviny, což má nějaký drobný kosmetický vliv na to také, no ale současně se daří krotit inflaci, není důvod zdražovat, prostě ten stres ze zdražování je zaplať pambu za námi a potraviny jsou tou částí, která táhne tu inflaci dolů zaplať pamu za to. No a samozřejmě v okamžiku, kdy se potravinářská pšenice prodává výrazně levněji než před rokem, rokem a půl, no tak to má vliv na cenu mouky a potom třeba je nějaký, ač ne úplně veliký, ale má to vliv na cenu pekařských výrobků. Tak když si srovnáme ceny loni v lednu a letos v lednu, tak to na tom je opravdu poznat. Obilím krmíš dobytek, prasata, no tak samozřejmě i ta cena hovězího vepřového taky klesá. Je to dobrá zpráva pro spotřebitele, na druhou stranu je potřeba říct, že to nemůže pokračovat do situace, Kdyby potom nedostali spravedlivě zaplaceno i ti producenti, i ten farmář, zemědělec, který chová to prase, který pěstuje tu potravinářskou pšenici. Oni taky musí mít přiměřený zisk na to, aby dokázali investovat do svých hospodářství, do svých podniků. A já jenom prosím, abychom i my, jako spotřebitelé, nevnímali to jenom skrze tu finální cenovku, ale věděli, že když kupujeme to pečivo, takže část té ceny končí u toho producenta třeba toho obilí té pšenice. A samozřejmě pak je ta debata, kterou se snažím nasvítit, aby toho postavení na tom trhu nezneužívali potom třeba ti koncoví. A to jsou ty řetězce, což se bohužel Zlobivé u nás... Řetězce, zlé řetězce. Což se u nás bohužel děje. A jsou zlé? Já nerad používám slovo zlé. A já <laughs> Dobře. to není tak zlé. Prostě nemyslím si, že hrajou vždycky úplně košer jako hru. Využívají situace, která tady v České republice dlouhodobě byla a já se snažím říkat, tak podívejte se, jestli se nějak chováte v Havorsku v Dánsku, ve Francii, tak se chovejte taky v České republice. Nic po vás nechci, nezávidím vám zisk, je v pořádku, že dokážete reinvestovat do třeba kvality svých provozů, svých obchodů, tak je to skvělé, ale nemůže to tak být, že budete končit s miliardovými zisky a doplatí na to částečně spotřebitel, ale hlavně třeba ti dodavatele. Prostě takhle to být nemůže, je to otázka debaty nad přiměřeností obchodních přirážek a já nemám problém s obchodní přirážkou v řádu desítek procent nebo nižších desítek procent. V případě výrobků rychle spotřeby to může být i 50-60, ale pokud jsem narazil na případy, kdy jsme se bavili o maržích v řádu stovek procent, tak to je něco, co nepovažuji za, za, mravné a tady jsem na to poukazoval, budu na to poukazovat i dál. Prostě tohle není možné. No a k té síťovce. Uh, musím tě opravit, uh, to není obchod ministerstva zemědělství ani Marka Výborného. Škoda. Uh, dokonce, uh, no nevím, nevím, jestli by to byla pozitivní PR pro KDU ČSL. Ne vážně, někdy jsem zaslechl, že jsem otevřel první článek státního řetězce nového a že tady vzniká státní řetězec, tak ani jedno, ani druhé není pravda. Vznik toho obchodu jsem skutečně inicioval. Vzniklo to v mé hlavě loni v létě, když jsem navštívil několik farmářských trhů, kde propagujeme značky kvality mezi ty značky, kvality patří právě i regionální potravina. Organizujeme i s okolností minulý týden jsme vyhlašovali letošní ročník společně s jednotlivými kraji. A do toho se přihlašují výrobci, jsou tam nějaká pravidla, jo? musí to být regionální produkty, co se zpracování týče, je tam i limit počtu třeba zaměstnanců takové firmy. No a ti nejlepší potom obdrží značku, kterou znáte určitě, regionální potravina. A já jsem si říkal, to je škoda, že tohle nedokážeme nabídnout i Pražanům, případně turistům a pomoci tak ukázat i v Praze, v centru hmm. Prahy, to, že máme v regionech skvělé minim minipivovary, mini pivovary, skvělé výrobce marmelád, syrupů klobás, zpracovatele zvěřiny, já nevím, co dalšího. No a tak jsme hledali trochu cestu, jak tomu marketingu trochu pomoci i té značce Regionální potravina a hlavně těm výrobcům. No a takhle vznikl ten nápad, rodinné naše síťovka, kterou ale ne, nemůže provozovat ministerstvo ani ministr, takže je to sice v budově, která nám patří, ale platí se tam standardní komerční nájem odpovídající Štěpanské na rohu Václavského náměstí a celé to zapadlo do konceptu výstaviště České Budějovice. Je to koncept, kterému se říká check Food. Máme check Food Expo, to bude výstava, na kterou všechny zvu v květnu do Českých Budějovic. Máme check Food Market teďka, to je ten obchod naše síťovka. Máme Czech Food Marketing, právě propagace značek kvality, jako je klasa, jako je regionální potravina. A obchod provozuje soukromá farma, vysoutěžená výstavištěm České Budějovice, standardně, transparentně. Nabízíme tam regionální produkty z celé České republiky, ten sortiment se bude hodně měnit. Samozřejmě procházíme nějakými porodními bolestmi a věřím, že se tohle všechno sedne. A že tam nejenom Pražané a návštěvníci Prahy, ale třeba i zahraniční turisté si budou moci koupit něco unikátního z našich skvělých regionálních potravin a nebudou domů vozit jenom babušky. Babušky ve babušky z centru. Myslím z Karlova mostu. <laughs> z Karlova mostu. Takže je to spíš taková jakoby inspirace, možná motivace pro ty další a to, že naše síťovka... Vznikla v každém z krajů. Ne, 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 tak to, ne to nebude. Ne, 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 nic takového. No, teď se bavíme o potravinářství, o zemědělství, produkci potravin v České republice. Ale občas se vyskytnou jakoby námitky, jestli vůbec jako Česko potřebuje silné zemědělství a silný potravinářský sektor. Jestli by nebylo lepší skutečně jako být opravdu tou echt průmyslovou zemí, dovážet ty potraviny třeba komplet nebo z větší části. Jak bys na tohleto argumentoval, respektive, jak bys na tohleto odpověděl, že to je nesmysl? Je to nesmysl. Ne, přece máme pestrou českou krajinu, asi Předpokládám, že se shodneme a tohle přece vždycky jsme měli v programu, že nechceme naši krajinu zastavit jenom průmyslovými podniky, logistickými centry a halami a stát se nějakou montovnou Evropy. To prostě takhle není. My navazujeme také na nějaké dědictví našich otců a dědů, a to včetně tedy venkova, včetně farem a zemědělství a zaplať pambu za to, že jsme schopni na to nějakým způsobem navázat. Já nemám rád termín soběstačnost, protože je potřeba vědět, že jsme součástí celé Evropy. Už nemáme kolem sebe snadý drát zaplať pambu a je jasné, že v některých případech, v některých komunitách soběstační nejsme a nikdy nebudeme. Takže pokud jsme u vepřového na nějakých 45-50%, tak to prostě je realita. Já nechci, aby to dále klesalo. Si podpořit ty chovatele prasat, abychom měli možnost si koupit kvalitní české vepřové, ale současně vím, že ambice dosáhnout zpátky soběstačnosti je zbytečná, lichá a vlastně to nemá být ani naším cílem. Jsme součástí toho jednotného trhu. Naopak, v hovězím třeba jsme plně soběstačně vyvážíme. Tak si toho vašme, pojďme to zachovat a pečujme i o ten sektor skotu. Sektor a takhle to platí vlastně i pro ostatní komodity a bylo by skutečně hloupé a neprozíravé kdybychom na české potraviny, české zemědělství rezignovali. No, zemědělství a potravinářství je neodmyslitelně spjato s půdou. Už jsme se o nich dost bavili. Já jsem zachytil takovou informaci, že se rodí iniciativa, jak si omezit nákupy půdy cizinci, mimo samozřejmě členské státy Evropské unie. Někam se to posunulo? Ano. jak to chcete udělat? Ve sněmovně teďka leží novela zákona o zemědělském půdním fondu a ve druhém čtení jsme připravili hodně se tomu věnoval Karel Smetana, kolega poslanec, za kterému za to děkuji, tak jsme připravili pozměňovací návrh, kterým skutečně chceme omezit možnosti skupování naší orné půdy. Není to nic výjimečného, mají to ve Francii, mají to v Rakousku a myslím, že to také správně. Zúraznuju, ten princip musí být reciproční a pouze reciproční. To znamená, zjednodušeně řečeno, v rámci Evropské unie si my můžeme koupit půdu ve Španělsku a na Kypru, tak si i Španěl a Kypřan může koupit zemědělskou půdu u nás a hospodaři tady. To je princip jednotného trhu. A tenhle ten princip my zachováme i pro ty státy, kde i my máme tu možnost. Čili pokud si třeba, vedu příklad, pokud si český zemědělec může koupit dnes půdu na Ukrajině, tak my nebudeme ani do budoucna bránit tomu, aby si občan Ukrajiny koupil mm -hmm. farmu v České republice. Ale pokud třeba my si nekoupíme ani AR v Číně, no tak si ani Číňan, čínský investor nekoupí ani AR v České republice. Myslím, že to je logické a správné a takhle budeme postupovat. Ty jsi zmínil Ukrajinu dost ve veřejném prostoru, dominují debaty, do jaké míry třeba ohrožuje české zemědělství nebo české potravináře ukrajinská produkce. Je to vážný problém, anebo je to spíš bouře ve sklenici vody? Je to vážný problém v rámci celé Evropy, není to vážný problém v rámci České republiky, a já to se pokusím vysvětlit, protože tady skutečně panuje e, řada dezinformací. Válka, agrese Ruska vůči Ukrajině bohužel se velmi negativně projevila právě i do otázek komoditního trhu s obilovinami, s kuřecím masem v celé Evropě. To není jenom problém České republiky, je to problém celé Evropy. Tady je potřeba jasně říct, že Vladimir Putin používá obilí jako zbraň. Kterou útočí, potažmo nejenom na Ukrajinu, ale on tímto způsobem útočí na celou Evropu. Jenom si vezmeme příklad, kdy ruské obilí dneska se hojně vozí do Španělska, k nám skoro ne, ale hojně vozí do Španělska, kde byla loni sucho a neúroda. No a tím, že samozřejmě Rus podcekne cenu, v Rusku totiž byla výrazná nadúroda, tam se pak urodilo, no tak to dramaticky poznamenává objem toho obilí v Evropě, které potom z našich. Od našich zemědělců tady zůstává, de facto se stává téměř neprodejným, a stejně tak to platí i pro to ubylí ukrajinské. Já budu daleko raději, než to ukrajinské obilí bude v tom Španělsku než to ruské. Takže proto i evropské teďka, řešení hledáme. Proto i teďka musí to být řešení celoevropské. Proto i my teďka hledáme třeba cesty, jak ruské obilí, a bohužel si nejsem, jestli si to jde. Z důvodu nějakých mezinárodních konvencí by nešlo zařadit na sankční seznam Evropské unie vůči Ruské federaci, protože argument, že to je otázka potravinové bezpečnosti, je úplně lichý. Tady máme tolik obilí, že já si myslím, že nemáme co podporovat Rusa a Putina tím, že budeme sem exportovat obilí, obilí z Ruska, teď myslím sem, to znamená do Evropy. A samozřejmě ukrajinské obilí, a veme si jenom, že Ukrajina samotná vyprodukuje třetinu objemu, co celá Evropská unie. Takže to jsou, půdu, to tam, jsou obrovská čísla, a je důležité, aby Ukrajina měla i ten příjem potom do státního rozpočtu, protože díky tomu se potom efektivně sama může bránit a nemusí spolehat jenom třeba na dodávky zbraní a zaplať pambu za to, protože bráníme sebe, bráníme Ukrajinu, ale bráníme sebe. Tak my se snažíme maximálně o to, abychom zefektivnili ty koridory solidarity, to znamená, co je naším cílem. Ukrajinskou produkci dostat do zemí Severní Afriky a na Blízký východ, aby nezůstávala v Evropě. Navrhovali jsme různé kroky, týká se to samozřejmě pak i dalších komodit, jako je třeba to kuřecí maso. Po 5. červnu letošního roku, kdy by měla být prodloužena ta dohoda o bezcelním obchodu s Ukrajinou, tak bude už tam nastavena i s nějakými podmínkami, které by řešily právě ty dopady na evropský trh. Posloucháte lidovecký podcast Hovory z Charitasu a naším dnešním hostem je ministr zemědělství Marek Výborný. Ty máš za sebou už 8 měsíců na ministerstvu, to není úplně krátká doba. Kdybys měl schrnout to zásadní, co si změnil, co se podařilo, my jsme samozřejmě něco už jako nakousli, kdybys to nějak koncentrovaně schrnout, co by to bylo? Těch témat velké množství. Začnu tím, co je aktuálně, co považuji za důležité. Posunuli jsme de facto teď už těsně před projednáním na vládě dva zákony, které budou mít vliv na něco, o čem jsme tady zatím moc nehovořili, a to jsou České lesy. A to je novela mysleveckého zákona a velká novela lesního zákona, největší od roku 1993, kdy ještě v době éry Josefa Luxe vznikl lesní zákon, nikdy neprošel tak velkými změnami přes 200 novelizačních bodů jako teď. A vlastně to je to i jakási reakce na kurovcou kurovcovou kalamity, kterou jsme si prošli. A, jsme z ní venku, z té kurovcové se... kalamity mimochodem? v zásadě ano, nebo za pambu, jako jsme výrazně za tím, tím vrcholem. Se snažíme se z ní poučit a právě to poučení propsat do té novely lesního zákona. Uvedu jednoduchý příklad, který každý pochopí. Mění se třeba dramaticky skladba výsadby. Jednak se snažíme sázet o 106 v roce 22, kde máme ty čísla, tak jsme vysázeli, osázeli plochu, která se na celému hlavnímu městu Praze v České republice. Za jeden jediný rok. Za jeden jediný rok a současně uh, už to je pouze třetina jehličnanů a dvě třetiny listnatých stromů. Je nějakých 500 km čtverečních, uh, třeba a. Teď mě neber za slovo, já... <laughs> Dobře, Asi to Praha. Víš... jako Pražák to víš lépe. <laughs> jako Pražák to lépe. Snažíme se bojovat se škodami, které nám působí sparkata, přemnožená černá zvěř. Takže to je jedna z věcí, která myslím, že se povedla. Dr snažím se držet i tím nepřímým vlivem, který mám na úzdě ceny potravin. To, že nerostou, stagnují, respektive klesají, není jenom výsledkem mého působení, ale samozřejmě ten nepřímý tlak, to, že o tom hovořím, že jsem měl na to každý týden několikrát tady novináři, tak to určitě je něco, co jde za Ministerstvem zemědělství a jsem tomu rád. Hodně se věnujeme tématice kvality a bezpečnosti našich potravin, máme k tomu dozorové orgány, chceme mít přece kvalitní, bezpečné potraviny. Já jsem trochu cíleně nechal stranou to zemědělství, protože to mi teď bere nejvíc času, když se snažíme nadizajnovat ty úpravy, podpor tak, abychom skutečně tak dokázali tomu sektoru pomoci a stabilizovat právě ten segment těch středně velkých farem a podniků, kde ty problémy jsou největší. Byla nakonec šťastná volba, to, že jsme jako lidovci si řekli o životní prostředí a zemědělství. Ty rezorty spolu dlouhodobě prostě vedly válku, nekomunikovaly, byli v, v hodně ve střetu a my se to snažíme s Petrem Hladíkem odstranit. Pravdu, ta komunikace se výrazně zlepšila. Máme pravidelné společné porady vedení obou ministerstev a snažíme se ukázat, že zemědělství nejde proti ochraně životního mm -hmm. prostředí, ale že jsou to spojité nádoby a že i farmáři si jsou vědomi toho, že musíme od Ukrajina životní prostředí pečovat. Někdy to skončí tím, že se musíme opravdu jako hodně utkat Petrem jako ministrem, ale to k tomu patří a zatím jsme vždycky to řešení našli a toho já si moc vážím. A je to vlastně ten bonus, pojďme to říkat jako lidovci. My tady spravujeme dva rezorty, které ukazují, jak to, že ta půda je zde a ten les taky má nejenom funk funkci environmentální, ale má funkci sociální, má funkci hospodářskou. Pracujeme teďka třeba podporou dřevostaveb. Aby jsme to dřevo nevozili. My jsme země, uh -huh. která vyvá nejvíc Evropě vyváží dřevo za hranice. Uh -huh. Tak pojďme dělat všechno pro to, ať to dřevo dokážeme zpracovávat tady. Ona tady ty pily e, už tady bylo takových pil? No, pily tady jsou, ale přesto se to potom vyváží ven. My jsme prostě zatím hodně v plenkách, třeba, co se týče třeba podpor dřevostaveb. Uh -huh. Zmínili jsme teďka stavební zákon, bojujeme s hasičem, aby jsme upravili ty podmínky, metodiky a já myslím, že to podaří. Takže jsou to třešničky, vašťovky, které se nám daří i společně s Petrem Hladíkem posunovat dál a je to úspěch lidovců, tak se nebojíme tyto věci potom prodávat dál. Mezi ty další priority jsem zachytil, že patří také boj proti Byrokracii, respektive snaha o no, snižování byrokracie, což je never-ending story, nejen v oblasti zemědělství, jo, ale vlastně v oblasti obchodu a tak dále. Ale jak chceš snížit byrokracii v oblasti zemědělství? To je jednoduchá složité zároveň. Nám tady vyrostl neuvěřitelný otesánek a prostě je potřeba řezat. Úředníci mají vždycky představu, že každá tabulka dobrá a každý dotazník a vyhláška na a regulace, tak já říkám, stop opravdu je potřeba se začít učit, že ta přemíra byrokracie nás jednou zabije. Jo. Takže já se k tomu snažím přistupovat velmi aktivně. Máme antibirokratickou komisi na ministerstvu, snažím se nějak rozpohybovat. – je... To není jenom o zlém Bruselu, ale je to i o nás? Jako – No je to, státní, samozřejmě. Státní je, v Česku. Je, já, já nechci říkat zlý Brusel, protože podívejme se, co jsme díky Evropské unii tady dokázali. – Jsi to oblíbil, to osobičko zlý, tak to si je, omlouvám. – Za těch 20 <laughs> let, jo. A jaké nám sem směřují podpory a pomoc. Jo, hmm. ale, ale ano, samozřejmě, úředníci Evropské komise asi moc ve chlavě nebo na poli nebyly, takže někdy to je jako neuvěřitelný. Na straně jedné digitalizuješ, na straně druhé ti počty kontrol rostou. Tak já jsem řekl jasně, tohle to není možný. Další úspěch mě a ministerstva zemědělství, když jsme na to dokázali jasně poukázat, když jsme to nechali zařadit na jednání Rady ministrů zemědělství v Bruselu, tak do měsíce to najednou šlo. A před týdnem oznámil pan komisař Vojčechovský, že počty kontrol lesnou o 50 Dobrý, já si myslím, že musí víc, jo? ale je to určitě cesta správným směrem. Stejně tak, jako se snažíme odbourávat zbytečnou byrokracii u nás v České republice, prostě není možné, aby na kontrolu ušních známek u krav přišla jeden týden kontrola z Zemědělského intervenčního fondu a druhý týden z plemenářské inspekce. Prostě tohle to nejde. Ještě dvě témata. To první jsou lesy. Myslivci, kteří nás poslouchají, tak by mi to neodpustili, bych se na to nezeptal. Ty už to trochu naznačil, to znamená novela mysliveckého zákona. Už se podařilo najít schudný kompromis? Tak já si myslím, že ano. Jakkoliv si to určitě nemyslí celá myslivecká veřejnost, já bych tady odkázal možná, pokud nás teda opravdu poslouchají myslivci, při 14. Dny jsem točil podcast Mysli host s Martinem Horálkem, bývalým mluvčím KDU ČSL, Dneska pracovníkem České televize, vášním myslivcem, a můžete si ten podcast mysliho spustit, protože tam jsme se tomu věnovali asi hodinu. Jo. Ale tak jenom ve stručnosti, je to náročné téma, protože se tady střetává řada zájmů a veřejných zájmů, ale já se skutečně snažím poctivě nalézt ten vyvážený kompromis. Říkám, nemůže to ani pro jednu skupinu skončit 10.00 a pojďme si říct, čeho reálně chceme docílit. Pro mě to je otázka jednak moderní lidové myslivosti, která se posune trochu do 11. století. Máme tam řadu věcí digitalizačních, snažíme se ty procesy zjednodušit a vedle toho samozřejmě potom řešíme ten problém, který jsem tady zmínil a to jsou ty výrazné škody, které nám vlastně pácha. Ta přemnožená zvěř, černá sparkata, ne plošně, ukazuje se, že tam, kde ten management myslivosti funguje dneska velmi dobře, tak ty škody nejsou. Takže máme tady jasné příklady, dobré praxe, víme, že to jde. A já chci i těmi opatřeními, které v tom zákoně jsou, a tady není prostorí do těch detailů, tak to nastavit tak, aby jsme přemnožené stavy dokázali přirozeně regulovat a aby to bylo ku prospěchu jak myslivců, tak i majitelů lesa, tak i vlastníků zemědělské půdy. Ještě jedno téma, které nemohu nezmínit, a to je taky svým způsobem never ending story, a to je tiché víno. Kam se posouváme v oblasti tichého vína? Takže vím, že existuje nějaká komise, která o tom diskutuje. Jak to? Je to už se, mi, už se ukončil. Ne, tak velmi stručně v každém rozhovoru. V každém rozhovoru se mě na to novinář zeptá. Pane ministře, co už jste udělal pro zavedení spotřební daně na tiché víno? Tak já jsem skutečně splnil úkol, který jsem dostal od předsedů stran, premiéra, pracovní skupina půl roku fungovala a já jsem chtěl, aby se jí účastnili jednak dotčené rezorty, čili zemědělství, finance, zdravotnictví, celní zpráva, ale chtěl jsem, aby u toho byli zástupci vinařů, včetně Vinařského fondu a třeba našeho Hitmana Honzy Grolicha, zástupce asociace z Vinařského svazu. Vedli jsme debaty, diskuze o tom, jak a zda vůbec to tady nastavit. Je potřeba tady jasně říct, že zavedení spotřební daně na tiché víno je možné. Je to jenom věc politické dohody a hlasování v poslanecké sněmovně. Nicméně byli bychom jediným státem v Evropské unii, který je producentským státem, kde by taková spotřební daň na tiché víno byla zavedena. Nemají nikdo, nemají v Rakousku, v Německu, v Itálii, ve Francii mají 5 centů, což je registrační záležitost, takže de facto taky ne. Což ale neznamená, že bychom nemohli být těmi průkopníky, těmi prvními. Zároveň není možné počítat s tím, že by se podařilo nalézt nějaké společné evropské řešení, že by celá Evropa tu zavedla, mm. Prostě kolegové to nechtějí. Nezbývá hod, než to respektovat. Já jsem prostě v té pracovní skupině nedokázal dojít ke schodě všech účastníků. Na stole byly čtyři návrhy spotřební daně z pera ministerstva financí. Byl tady návrh vinařů stanovit minimální cenu za etanol v alkoholu. Zároveň si musíme říct, čeho chceme dosáhnout. Chceme vybrat a myslím, že ty odhady 4 miliardy byly hodně nadnesené, nějaké prostě peníze do státního rozpočtu nebo chceme bojovat se závislostmi, to je potřeba si také říct. No ale vzhledem k tomu, že k té schodě nedošlo, tak já jsem minulý týden sdělil výsledek předsedům koaličních stran a oznámil jsem, že za mě mise splněna, ke schodě nebylo dojito. Závěry z pracovní skupiny já předávám panu ministrovi financí, protože upřímně řečeno, ministr zemědělství není ten, kdo píše zákon o spotřební daně. Čili teď už to musí být případně věcí ministra financí, nikoli ministra zemědělství. Já jsem úkol splnil, dále za to odpovědnost nenesu. Politickou odpovědnost nese vláda jako celek a tu věcnou odpovědnost tu nese ministr financí. Takže za mě problém není na mé straně, není ani na straně KDU ČSL. My jsme tu věc diskutovali na poslaneckém klubu a výrazná část poslanců se shodla na tom, že za Určitých okolností, pokud by byly hmm. naplněny, takže bychom byli připraveni tu debatu o spotřební daně vést, ale muselo to být, by to být s jasným konstatováním, že tam bude minimum byrokratické zátěže vůči našim vinařům, že to bude daň, která by odpovídala někde v úrovni piva, že pa, minimálně 50% to bude na prevenci. Když tady pan Bobořil neustále hovoří o tom, že nemá peníze na prevenci v rozpočtu, tady by je měl garantované. Já jsem pro to, pojďme to udělat, pojďme to tam poslat. Museli bychom hledat i nějakou cestu zpětné podpory do toho vinařského sektoru, jestli něco takového někdo připraví, tak se o tom pojďme odpovědně bavit. A to není pozice jenom KDU ČS, ale je to vlastně je pozice vinařů. Protože je potřeba říct, že oni představili nějakou roadmapu, cestovní mapu, na jejímž cíli je nějaká míra regulace, třeba i tou spotřební daní. Ale ta mapa je nějak roztažená v čase. Čili já myslím, že i vinaři k tomu přistupují konstruktivně. Ale jinak říkám, tohle není téma KDU ČSL, mm. je to téma ministra financí. Tak vzhůru ke KDU ČSL. Naši stranu na podzim čeká sjest. Kdo by podle tebe byl dobrým předsedou? To je těžká otázka. Já si myslím, že teď je čas na to poctivě vést tu debatu. Postavení KDU Česl ne, není dané prioritně nebo primárně předsedou strany. Je to otázkou práce jak nás, kteří reprezentujeme, ať už na té úrovni exekutivní nebo za v zákonodárných sborech, poslanecké s v Senátu. Je to dané tím, jak vystupujeme v krajích, kde máme poměrně široké zastoupení. Jde o to, jak komunikujeme na sociálních sítích, jak se prezentujeme. To všechno s tím určitě souvisí. Čili já nechci z té otázky utéct, ano. Já jsem byl jeden z těch, kteří podpořili to, že se má svět konat v řádném termínu na podzim. Jakkoliv, když se ta debata v lednu vedla, tak jsem některým argumentům pro ten br brzký termín rozuměl, ale úplně poctivě říkám, nám pořád, myslím, sluší to moto, které s námi bývalo spojováno a snad je i doteď klidná síla. Pojďme ty věci řešit s nějakým rozumem, s nějakým konstruktivním dialogem i uvnitř. Teď běží okresní krajské konference, tak to je určitě platforma prostor pro to se o, tom, se o tom bavit. A na podzim bude vlastně také na základě čeho hodnotit současné vedení. Nejenom současného předsedu, ale celé to vedení. Protože budeme mít za to sebou troje volby, Evropské krajské senátní, nakonec i s tím výsledkem spojil svoji kandidaturu do vedení na sjezdu na podzim současným předsedem Marianu Ryčka. A já vždy říkám, že to je ten nejlepší obraz, nebo to je to, co by mělo být součástí toho hodnocení. Takže na podzim ten prostor bude a já věřím, že, že se podaří i ten negativní trend v rámci preferencí zvrátit. A co ty osobně? Plánuješ kandidovat do vedení KDU ČSL, do předsednictva na místo předsedu, případně na předsedu? Já jsem vždycky říkala, to platí stále, že si jsem plně vědom odpovědnosti za KDU ČSL. Nakonec to byl jediný motiv a důvod, proč jsem kývil na, to, na tu nabídku nebo prozbu na předsedy a celého předsednictva, abych vzal rezort zemědělství, jakkoliv mi určitě nebyl blízký, nebo respektive jsem se věnoval trochu jiným věcem a tématům v poslanecké sněmovně, tak jsem to bral jenom z té odpovědnosti. Myslím, že určitě tady byli další kandidáti a prostě z nějakých důvodů do toho nešli. já jsem říkal dobře, tak myslím, že je potřeba jít kůži na trh a tu odpovědnost vůči KDU ČSL naplnit. Snažím se to dělat poctivě z odpovědi. A na podzim, a takhle to na podzim mám, půjdeš taky z kůži na trh? A, a takhle to mám i směrem ke KDU ČSL. Hraju v tom roli dva aspekty. Ten první je samozřejmě moje rodina a moje děti. Budou pět let starší, než v době, kdy jsem rezignoval na post předsedy KDU ČSL, tak prostě ten čas taky běží. to tu odpovědnost jako táta mám. A když jsem se rozhodl, jestli vzít misi na ministerstvu, tak to byli oni, kteří dávali ten finální palec na to tati, že do toho nějak to zvládneme, jakkoliv to bude složitý, anebo ne, to už je moc. Takže to samozřejmě jedna věc. Druhá věc je, řekněme, nějaká míra poptávky ze strany členů. To přece není o mě. to o tom, jak to vnímají členové, jak to budou vnímat delegáti sjezdu. Já se té odpovědnosti nezříkám, ale zároveň jsem to nikdy neměl nastavené tak, že mám cíl, ambici být předsedou, první místopředsedou, místopředsedou KDU ČSL. Je to nakonec, tak tuto chvíli nejsem členem předsednictva, Přesto se jednání předsednictva jako ministr účastním pravidelně a se to jednání účastním ne na náslech, mm -hmm. ale snažím se být aktivní. a tu odpovědnost vnímám, cítím, tak se kolegům nebráním říct svůj názor, jak to vidím, jak to vnímám. A zase chci slyšet i od nich kritiku nebo respektive názor na některé věci, které já nedělám. bůlem Marka výborného ministra zemědělství, ale ta právě proto, aby to mělo pozitivní dopad na náš mm -hmm. na obraz v očích veřejnosti. My už jsme se toho tak trochu dotkli, že třeba preference KDU ČS nejsou úplně vysoké dlouhodobě. Co si myslíš, že jsou ty vlastně hlavní příčiny, že se nám tak úplně nedá řídit a řekněme si to otevřeně, tam se tady každého hosta, ty naše preference jsou dlouhodobě jako my nejnižší z těch vládních stran. Tak jestli se z toho chceme nějak dostat, tak si musíme říct ty příčiny. Co za tebe jsou ty hlavní příčiny? Hodně se tím lámu hlavu a Vzpomínám si, že to je nějaká mozaika důvodů, či to není jeden. Jednak logicky to samozřejmě souvisí s těmi ministerstvy, za které neseme odpovědnost. My jsme třeba typicky ministerstvo práce a sociálních věcí nebo preferovali v tom roce 2021 z jasných důvodů. Prostě je to pilíř našeho programu rodiče, rodina sociální sektor máme nejvíc náměstků hejtmanů nebo radních v krajích, kteří se právě věnují sociálnímu mm. sektoru. Tak to všechno dávalo smysl a logiku. No nikdo jsme netušili, co přijde. Energetická mm. krize, Ukrajina, válka a tak dále. A vlastně dva roky, jeden z ministrů, který nosil nejvíc těch neúplně pozitivních mm. zpráv, tak byl z logiky věci minister práce a sociálních věcí. Mm. To se do toho prostě muselo propsat, tě nechtě. Určitě děláme chyby, to je nesporné dělám i já. Možná zbytečně jsme ty dva roky často pak pod dojmem nějaké odpovědnosti prezentovali i zprávy a témata, která si měli prezentovat kolegové mm -hmm. z ODS 109 ze Stanu, z Pirátů. Prostě to byly chyby, které se do toho promítly. Takže to je jedna věc. Ale myslím, že se to v dobré obrací. Jo? Neseme penzijní reformu, která je pozitivní. Musíme umět pozitivně komunikovat. Mm -hmm. Pro tvoji, naší generaci, pro generaci třicátníků je to jasná zpráva. I vy budete mít jednou, Šanci na důstojnou penzi. Když říkáme: Pojďme dát pravidla a spravedlnost sociálním dávkám, kdo nechce pracovat, ať nejí. Když to hodně drsně zjednoduším, tak to je princip, za který se jako lidovci nemáme co stydět. Hmm. Tak pojďme toto říkat. Já věřím, že to bude mít ten pozitivní efekt, který o to všichni čekáme. Já si samozřejmě taky lámu hlavu jak na zemědělská témata našeho ministerstva rezortu špendlit, takzvaně tu značku KDU-ČSL, dělali jsme si nějaké průzkumy, budeme teď hodně cílit právě na potraviny, jejich kvalitu a bezpečnost, budeme cílit na lesy otevřený les pro rodiče, pro rodiny, kteří tam jdou na houby, na borůvky. Jo, to jsou témata, která lidi zajímají. Jak se dělí evropské dotace? Zajímá 80 zemědělců, pár lidí na venkově, ale upřímně řečeno, zbytek té společnosti tomu nerozumí. Přestože mi to žere nejvíc času, musím se tomu věnovat, protože já fakt boju za české farbáře zemědělce, tak upřímně řečeno to není jako to top téma. Takže musíme hledat, musíme hledat i na životním prostředí a říkat je jasně a srozumitelně. Myslím, že si musíme, a to také dneska nemáme, bohužel úplně funkční, musíme velmi rychle postavit, řekněme, PR marketing, tis, tiskový tým komunikační, protože v tomhle trochu plaveme tím, jak někteří lidé skončili, tak se nám podle mě tu strukturu úplně nepodařilo obnovit. Dlouhodobě narážíme prostě na problémy, které se nám potom projevují chybami, které se v rámci komunikace dějí. Možná, že je to i otázka nějakého cílení. Prostě nemůžeme cílit od čumavy, Tatrám. musíme cílit na ty skupiny, které nám z našich průzkumů dlouhodobě vycházejí jako naše cílovky. A ohled musíme vědět, že nějakou skupinu necháme stranou, protože tam ty voliče nikdy nevygenerujeme. Prostě útočit na voliče z PD je zbytečné, protože dlouhodobě z průzkumu víme, že prostě tam náš volič není. Pokud tam nějací naši voliči odešli, tak je zpátky nezískáme. My prostě si nesmíme dávat jako vlastní voli, jo? když to řeknu tohletou terminologií. Prostě máme úžasnou schopnost každý dva měsíce udělat něco nebo někdo něco říct co se pak jako týden řeší v médiích, na sociálních sítích a co si ta společnost zase pak pamatuje půl roku nebo rok. A co znamená, že v okamžiku otázky volili byste kádou časel, tak si to každý pomalu vybaví a řekne, no tak ty nikdy. A přitom ten sentiment pozitivní tam historicky může být, jako jo, ale protože si pamatujou, že někdo něco plácnul v poslanecký sněmovně, byť třeba dobře míněno, jo? Tak nás to prostě potom stojí půl jedno procento. Nebo si pamatuje nějaký přešlap, který udělal někdo z nás, jo, Vánoc, jo, ten příběh pamatujeme, hmm. prostě nás to, nás to zbytečně poškozuje. Když už se to stane, tak samozřejmě je dobře si ty věci přiznat, co se stalo tady máme chodem, a když to jde, tak to trochu otočit vlastně v pozitivum. Já teď, když vezmu tento týden, a neúplně šťastná grafika, která se objevila na sítích a kde nás půlka Twitteru hejtuje, k, ta jak jsme se doběhli se sladěvání v, ruce tak, s, s v ruce. Sladňování, sladňování pracovního života s tím rodinným. Přitom je to téma, které nám fakt jako patří, ale tohle to si myslím, že je zrovna příklad, kdy to lze otočit jako dobrý. Jo. Tak i nepovedená negativní reklama znamenala to, že si toho jako mraky lidí všimlo. A pojďme říkat, no zatím je ten obsah. Není to jenom ten nepovedený, povedená nebo být dobře míněná jedna grafika, tak pojďme říct, podívejte, lidovci to jsou ti, kterým opravdu jde o to, aby se maminka měla prostor věnovat dětem doma, ale aby třeba úplně jako nepožbila tu kariéru a že hledáme ty cesty, jak citlivě tady ty věci dokázat dát dohromady. My se teďka bavíme v podstatě o té současné politice, nebo o krátkodobém časovém horizontu. A kdybychom se měli podívat trochu do budoucnosti, do toho střednědobého nebo dlouhodobějšího horizontu, a ptám se zde každého hosta, co je to klíčové, co by měla být ta klíčová lidovecká politika, na čem stavět naši činnost, naše fungování v dalších třeba 15-20 letech? Musíme zůstat lidoví. Jsme KDU ČSL, jsme lidová strana, stojíme na nějakých fundamentech, základech, prosím, jako nedemontujme je, nevymýšlejme žádné jiné a nemusíme je pořád připomínat, nemusíme se v těch kořenech hrabat. Prostě je to jasné, jsme křesťansko-demokratická strana, stojíme na nějakých pilířech našeho židovsko-křesťanského dědictví, antické vzdělanosti, civilizace, principu subsidiarity, sociálně tržní hospodářství. To přece už jako bylo stokrát popsáno, stokrát vymyšleno, tak to takhle berme. Zůstaňme lidoví. Zůstaňme lidový ve smyslu toho, že náš zájem směřuje k rodinám, k rodičům, kteří pečují o děti. Tohle téma se nevyčerpá. Rodiči tady budou možná v trochu jiné pozici za 10, za 15 i za 30 let. Tak na to pamatujme, když dokážeme říkat, lidovci tady vždycky za těch 105 let své historie byli jako strahající zájmy rodičů, pamatující na to, že ti rodiče s dětmi s prarodiči, široká rodina žijí v nějakém prostředí sociálním, v nějakém prostředí přírodním, příroda, krajina, tak dále, venkov. To jsou přece ta témata, která nám historicky vždycky slušela. A já jsem v tomhle to možná právě ten bytostní konzervativec, který říká, jako nevymýšlejme nic jiného, že nám to ten volič neuvěří. Jako budeme se teďka tvářit takže jsme jako geniové v oblasti IT nebo digitálních technologií, to patří k tomu životu. I ta rodina je musí využívat. Máme se třeba věnovat tomu, aby technologie nemohly být zneužitelné. Téma umělé inteligence, myslím, nás začne dobíhat jako zítra nebo začalo včera. Takže my to do toho zakomponovat musíme. Ale zároveň buďme uvěřitelní v těch tématech, která se budou v čase proměňovat. Ale když si je udržíme. A budeme je srozumitelně, věrohodně a důvěryhodně prezentovat. To se týká i těch nás, kteří je prezentujeme. Tak já o budoucnost KDU Česel naší lidové strany nemám strach. V to pevně věříme. Ještě mě na závěr našeho dnešního rozhovoru napadá, vracím se tak trochu na začátek našeho rozhovoru, protože tebe ještě teďka čeká jedno jednání, znovu opakuju, je vlastně devátá hodina večer a tebe ještě čeká jednání na ministerstvo, respektive politické jednání. Máš vůbec čas na koníčky? Na no, jaký hobby? <laughs> jo, čas se mě mi na to lidi ptají, no moc ne, no, mrzí mě to. Já, e, na kole No, tak na kole jsem byl letos asi jednou, jo, zatím tak je zima, jo, ale když ona ta zima letos je taková, jaká je. No, bohužel ne, bohužel moc ne a mrzí mě to, ale v opravdu se to dává dohromady hrozně těžko, protože když pak už člověk přijde domů, tak mám trošku výčitky, jako vzít kolo a jet se někam projet, když bych měl být spíš s těma dětma. No. Tak já se těším, že v sobotu snad dali pambu a moji milovaní zemědělci, tak budu moc odjet s dětma hory na pár dní, protože máme příští týden jarky. Tak doufám, že mě tady protesty neukotví a neuzemní v Praze a že budu moc dorazit jenom ve středu na vládu a pak se zase vrátit za dětma hory. Marku, já ti děkuji za ten dnešní příjemný rozhovor. My ti přejeme hodně síly, nejenom pro jednání se zemědělci a s tou širokou veřejností. Já moc děkuji, děkuji za to pozvání, přeju vám krásný a už možná klidný a inspirativní zbytek té poslední doby, kterou teďka prožíváme, protože na nevelikonoce přeju všem. Já řeknu ještě jednu věc na závěr, protože si můžu, pokud byste měli dojem a pocit, že to hodně hoří někde tak se neváhejte mi napsat, kontakty na mě jsou úplně všude a pojďme to naši lidovickou káru společně táhnout dál, díky moc. Takže marek.výbornýzavináčmoze.cz, je to tak, jo? <laughs> tak Marku, <laughs> ano, ještě, ano. Jednou, ještě jednou, děkujeme. Přátelé, kamarádi, lidovkyně, lidovci, hostem lidoveckého podcastu Hovory z Charetásu byl ministr zemědělství Marek Výborný. Děkuji vám všem a zachovejte nám přízeň.